Jo, a taky jsem se vsadil, že řeknu mňam do píči. Debilní meme, který je úplně všude. Začalo to z nějaký opice a teď je to všude na sociálních sítích. Mně řekli, že když řeknu mňam do píči, přitáhnu mladý lidi ze sociálu. Ale proč by jako já, slušný člověk ve obleku, měl říkat mňam do píči? Nejsem já moc starý na to, abych říkal mňam do píči? No, dobře, no. Mňam do píči. Ať jsem jako cool, já už. Okay.